Když se procházíte ulicemi Evropy, vše, co kolem sebe vidíte, vám připomíná bohaté dějiny, o kterých dnes čteme v knihách. Ožívají zde království, bitvy i architektura. V mnoha těchto zemích si ale všimnete, že se zde dnes místo tradičního náboženství nachází sekulární, moderní společnost. My se dnes vydáme do některých z těchto zemí a poznáme výzvy a potřeby, které jsou tady naší církvi vlastní. Potkáme lidi, kteří zde žijí, a uslyšíme jejich příběhy. Tato část světa byla kdysi v církvi známá jako Euroafrická divize. Dnes se ale jmenuje Interevropská divize. Vítejte tedy v Interevropské divizi. Tuto oblast světa tvoří asi 20 zemí. Dnes se podíváme blíže do Portugalska, České republiky a Bulharska. Začneme v Portugalsku. Portugalsko leží v západní Evropě. Je to přímořská země s krásnými hrady, malebnou krajinou a rušnými centry měst. Portugalsko bylo kdysi světovou velmocí. Zdejší cestovatelé založili kolonie v Jižní Americe, Asii, Africe a Indii. Prvním adventistickým kazatelem v Portugalsku byl v roce 1889 Stephen Haskell. Církví byl vyslán na celosvětovou cestu, jejímž úkolem bylo položit základy budoucí misijní práci. Dnes je v Portugalsku více než 9 000 členů naší církve, v populaci čítající 10 milionů lidí. Církev zde šíří adventní poselství mnoha různými způsoby. Jedním způsobem evangelizace je televizní studio Digital Way. Zde vznikají programy, jejichž úkolem je seznamovat diváky s Boží láskou. Programy ovlivňují širokou veřejnost skrze internet. Přes všechny tyto snahy přivést lidi k Ježíši, čelí i zde církev ještě velkým výzvám. Antonio Rodriguez, předseda církve adventistů 7. dne v Portugalsku, zná tyto problémy velice dobře. Taky ví, že ke změně lidských životů je třeba více. V této nelehké době lidé potřebují přátelství a blízkost druhých lidí. Věřím v empatii a soudržnost, jinak to bude velmi obtížné. Oslovit obyvatele Portugalska je opravdu těžké. Přístup kazatele Rodrigueze není ničím novým. Je odrazem toho, jak působil Ježíš na naší zemi. V zemi, kde na jednoho adventistu připadá 1000 obyvatel, není sdílení se o adventním poselství snadným úkolem. Modlete se prosím za obyvatele Portugalska. Podívejme se teď do vnitrozemí, do samého středu Evropy, do České republiky. Hlavní město Praha je celosvětově známé pro své architektonické památky. Vzpomeňme například Staroměstskou radnici či Karlův most. Kamenný most ze 14. století spojující dvě části Prahy lemuje 75 soch. Tato krásná architektura přitahuje každoročně miliony turistů. Kamkoliv se podíváte, vidíte důkazy silného vlivu křesťanství. Navzdory tomuto vlivu v minulosti i zde čelí církev adventistů problémům moderní doby. Nedávné studie ukazují, že Česká republika je jednou z nejsekulárnějších zemí světa. V České republice, jejíž populace čítá necelých 10,5 milionů lidí, je dnes méně než 10 000 adventistů 7. dne. Mikuláš Pavlík, předseda Československé unie církve adventistů, popisuje problémy, kterým církev v Česku čelí. A jednou z výziev pre církev je vytvorenie strategie evangelizačnej práce v mestách, ktorá sa zameria na kontext, v ktorom ľudia žijú a ktorá sa bude dotýkať ľudí tam, kde sú ich potreby. I v Čechách chtějí oslovovat druhé podobně jako pán Ježíš. Chtějí, aby lidé poznali, že Ježíš má o ně zájem a že mají také církevní rodinu, která se o ně zajímá. I v České republice je plno adventistů, kteří se o naději v Ježíši Kristu sdílejí se svými sousedy a známými, združených do různých uskupení. Například ve městech Praha, Brno a Olomouc povzbuzují sbory mladé lidi, aby se zapojili do služby prostřednictvím projektu nazvaného Inri Road.
Tento projekt je zaměřen na studenty univerzit. Ti se setkávají u různých zábavných společenských aktivit, jejichž centrem je vždy jít ve stopách Ježíše Krista. Kdybyste měli příležitost je navštívit, cítili byste vřelé přijetí. Jsou ale tisíce lidí, kteří nemají zájem účastnit se jakéhokoliv programu církve. Modlete se prosím za tyto lidi a za církev v České republice. Když budete cestovat jihovýchodním směrem, do Bulharska, najdete zde bohatou kulturu. Bulharsko je zemí v severovýchodní části Balkánského poloostrova, na křižovatce mezi Evropou, Afrikou a Asií. Po celém Bulharsku se již delší dobu církev snaží oslovit romské obyvatele, kterých zde ve velkém množství komunit žije téměř 400 tisíc. A tento počet neustále roste. Milan Georgiev, tajemník Bulharské unie, vyjadřuje cíl zdejší církve těmito slovy. Naším cílem je růst a šířit evangelium mezi mnoha lidmi této etnické skupiny. Jsme svědky velkého oživení mezi romským obyvatelstvem, sbory pracují s opravdovým nadšením a navštěvuje je mnoho lidí. Tyto romské komunity jsou otevřené Božímu vedení. Hladoví po poznání tohoto poselství a chtějí se odevzdat Pánu Bohu. V posledních několika letech romské adventistické sbory zažily velký růst a očekáváme, že tato tendence bude pokračovat. Modlete se prosím za snahy církve v Bulharsku. Modlete se za to, aby Pán Bůh použil zdejší pracovníky, kteří představují romským komunitám jeho poselství. V oblasti Interevropské unie lidé hladovějí po poznání Boha. Miliony touží po něčem víc, než jim dokáže nabídnout tento svět. Prosím, modlete se i nadále za lidi v Portugalsku, České republice a Bulharsku, kteří přivádějí jiné k Ježíši. Děkujeme vám za vaši podporu misie.